Už je to téměř 6 let od té doby, co vyšla konzole PlayStation 4 a jde úplně cítit ve vzduchu oznámení nástupce. Ale pořád Sony oficiálně nic neoznámila. Přestože Mark Cerny, architekt PS4, PS5 a tvůrce NECA o nové konzoli otevřeně mluví a ukazuje, jak se hry rychle načítají. Tak nezbývá, než si typovat, co PS5 bude mít a měla by mít. A doufat, že tohle video sestříhám dřív, než všechno potvrdí nebo vyvrátí. Deset věcí, které musí mít PlayStation 5. Osobně mám rád, když ovladače přijdou s něčím novým. Ať je to ovládání pohybem nebo cokoliv. Problém s touchpadem je ten, že ho žádné hry nepoužívají. Pamatuju si, že ho používal Infamous, jak vyšla PS4. A tuším, že Uncharted 4 ho používal jako listování sešitem. Od té doby ho všechny hry používaly jako dvě tlačítka. A i ty přímo od Sony. Světlo vzadu ovladače je prostě jenom zbytečný. Člověk si ho všimne jenom, když hraje po tmě a to jenom ruší a kazí atmosféru. Vím, že si na to stěžuje spoustu lidí, tak by dávalo smysl, kdyby to změnili. A třeba pokud ovladač nebude pořád muset svítit, tak může mít i lepší baterku. Ale reprák a jack na sluchátka musí zůstat. Je to naprosto jednoduché. Pokud si koupíte hru, která má multiplayer a je na ostatní konzole, tak by bylo pochopitelné, že byste mohli s nimi hrát. Bez pochyb je to nevyhnutelná budoucnost her. Microsoft a Nintendo s tím nemají problém. Jenom Sony je pozadu. Nedávno oznámili, že hráči na PS5 budou moct hrát s těmi na PS4, tak třeba už se do toho pustí. Vím, že spoustu lidí bere VR jenom jako zbytečně drahou blbost. Ale já v tom vidím budoucnost. A očividně i Sony, když pořád oznamují nový VR hry a taky, že headset z PS4 bude fungovat na nové konzoli. To je všechno dobrý, ale je spoustu věcí, které jde vylepšit. Nový headset by mohl mít lepší rozlišení a kvalitnější obrazovku. Aby obraz vypadal čistěji a člověk by nemohl spočítat všechny pixely, které uvidí okem. Je to hlavně problém tím, že ty obrazovky jsou blízko očí, ale určitě to půjde napravit. Taky by mohl být lepší způsob, jak hrát, než zvolačí Move, který jsou z dob PS3, když se snažili kopírovat Wii. Pěknou dobu zpátky unikl patent od Sony na VR ovladač, který vypadá jako rukavice. A pokud by to bylo opravdový a fungovalo jak má, tak by VR nakonec mohl být herní revolucí, na kterou má potenciál. Podle uniklých informací, které jsou na internetu, je nový Xbox podstatně silnější než PS5. To ale nemusí být až taková hrůza, jak se může zdát. Čím je silnější konzole, tím by byla dražší. A Microsoft se z Xbox střelili do nohy tím, že vyšel o $100 dráž než PS4. Ale cenu stranou. V realitě by to nejspíš jenom znamenalo, že ve 4K bude mít PS5 méně detailů. Nebo že některé hry budou mít místo 60 FPS 30. Taky to ale nemusí být pravda a obě konzole můžou mít i stejný výkon. Každopádně, pokud multiplatformní hry nebudou na PlayStation znatelně horší, tak by to nemělo nějak extra vadit. PS4 může nahrávat jenom v 720p, což spoustě lidí vadit nebude. Ale když děláte videa, tak to nevypadá nejlíp. Ještě když nahráváte v HDR, pak jsou barvy příšerný a je to celý rozmazaný. Pro ně by to bylo taky lepší, kdyby lidi mohli ukazovat hry v celé své kráse. Je to v podstatě marketing zadarmo. Když si vezmete PS4 Pro, tak tam můžete hrát buď ve 4K nebo 1080p. Měním, jestli chcete lepší grafiku, nebo aby hra běžela plynulej. Myslím si, že to a HDR jsou podstatné věci, které by měly být na nových konzolích. Spousta lidí nemá 4K televizi a pokud by konzole pořád tlačila jenom tohle rozlišení, tak by výkon zbytečně šel nikam. Sony taky řekla něco ve stylu, že chtějí podporovat taky 8K rozlišení, ale to mi přijde naprosto zbytečný. Bylo by to jenom pro lidi, kteří mají obří obrazovky, relativně blízko očí. Navíc tak 3 až 5 let bude trvat, než to začne být mainstreamový. Jestli vůbec. Yeah.
Přiznávám se, že co se týče zpětné kompatibility, tak Sony nevěřím. Hlavně kvůli tomu, že to vždycky předtím řešili stylem kup si tu hru znovu. PS4 má plně funkční emulátor PS2, kam stačí jenom hodit ISO s hrou a funguje to. Ale oni to drží zamknutý, tak je k tomu přístup jenom když si hacknete konzoli. Taky si pamatuju na to, když vyšla PS4 a pár her z PS3 se za peníze mohli upgradeovat na verzi pro PS4. Vím, že tam bylo Black Flag a tuším, že Battlefield, nějaký Call of Duty. To by až tak nebylo špatný, kdyby ta možnost nebyla časově omezená. Kvůli tomu mám strach z toho, jak to tentokrát vyřeší. Přece jenom chtějí, aby se prodávaly obě verze. A ne, aby si lidi vzali jenom tu na PS4. Taky si myslím, že do 2 let by mohli rozšířit zpětnou kompatibilitu o PS3. A později PS2. Pokud by je Xbox zničil, tak aj dřív. PS4 vyšlo s harddiskem 500 GB. V dnešní době například Assassin's Creed Odyssey se vším DLC má přes 70 GB. Zaklínač 3 z DLC má kolem 68. Očividně tolik místa už v dnešní době nestačí. Ale je další problém. A to sňácký novej ultrarychlej SSD harddisk. Samotný SSD bývá dost drahý. A mít jeden, který má kolem 1 TB, teď stojí kolem 3 až 6 tisíc korun? Tak to vážně? Tak těžko odhadnout, jak se s tím vypořádají. Možná budou mít dvě verze. Jednu z jejich SSD a druhou levnější s hybridním harddiskem. Každopádně, v digitální době, ve které žijeme, a s tím, že na PS4 se na harddisk instalují hry z disku, tak velikost úložiště by nemělo být něco, na čem by se dělali kompromisy. Jak vyšlo PS4, tak na ní byly dostupné hry z předchozí generace, jako Black Flag, Battlefield a z nových her jenom na novou konzoli byly NEC, Killzone a Resogun. To je obří problém. Jediný důvod, proč to nezničilo PS4, je proto, že Microsoft neměl vůbec pojetí, co dělá a měl jednu kontroverzi za druhou. Jak vyjde nový PlayStation, tak musí mít knihovnu her z předchozí generace, ale zároveň musí mít i nějaký nový velký pecky, aby byl nějaký důvod si tu konzoli vůbec koupit. PS4 stalo 10 500, jak vyšlo. PS3 zase 16 800. Wow. Nic nezničí konzoli rychleji než příliš vysoká cena. A díky třetímu PlayStationu to Sony dobře ví. Vzhledem k tomu SSD, tak bych odhadoval, že cena bude mezi 10 500 až 12 500. Z největší pravděpodobností spíš kolem těch 12. Samozřejmě, pro každého člověka má konzole jinou hodnotu. Není jednoduchý dát 12 000 za něco, na čem by člověk hrál jenom hry. Spoustu lidí má práce za minimální mzdu, protože zaměstnavatelé chtějí platit jen tolik, kolik legálně můžou, aby měli sami co největší zisk. Takový člověk si konzole koupí za 6 až 8 tisíc. A ještě na to bude muset chvíli šetřit. Za každou prodanou PS4 Sony vydělalo $18. A za celou dobu, co se prodávala PS3, tak skoro pořád Sony prodělávalo. Do roku 2012 na ní Sony prodělalo $5 miliard. Což by na koruny dělalo víc jak 115 miliard? To je naprosto šílený. Ale dokazuje to to, že by Sony mohlo novou konzoli plně prodávat za ztrátu. V poslední době taky Donald Trump říká, že na nový konzole chce dát daňovou marži 25% ceny, aby bojoval proti importaci z Číny. Xbox je americký a PlayStation je z Japonska. Jak se jich to může týkat, vůbec nemám ponětí. Nejspíš z toho nic nebude, ale pokud by konzole v USA stály o 25% víc, tak si buďte jistý, že to bude i jinde na světě. Ale tak na 98% bych z tohohle nic neviděl. Taky si nedokážu představit, že by následující konzolová generace skončila prostě nešpatně. Když na PS3 prodělali 5 miliard a pořád jeli dál, tak je nic nezastaví. Podobně jako Nintendo. Obě společnosti budou vydávat konzole a hry do té doby, dokud by jako společnost neskrachovali a nezanikli. Ale něco takového v blízké době vážně nehrozí. A co se týče Xboxu, tak
Oni se nejlíp učí z porážky. Jsou jako roky. Jedno kolikrát je člověk srazí, vždycky se zvednou. Je moc naivní říct, že další konzolovou generaci vidím pozitivně? A Microsoft Sex X-Bone? Sex X-Bone? Přiznávám se, že co se týče zpětné kompatibility, vím, že tam byl Black Flag. Vím, že tam bylo Black Flag.